Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak to vypadá? Super. Ale pěkný. Jdeme se mnou. Dobrý den. Tak, jak